Ahoj, už nějakou chvíli jsem si chtěl udělat pár úprav na svým kole. Tuším můj model Norco Side AL2. Co jsem tam chtěl přidat je vodítko s baškářem, kvůli tomu, že člověk každou chvíli někde škrtá spodkem, tak abych si nevomlátil převodník. Druhá věc, co bych chtěl vyměnit, je původní převodník SLX Shimano velikosti 32 zubů za menší 30, protože mám prostě radši lehčí převody a nepotřebuji tolik těžký. Radši, když toho víc vyjedu a dolů se vezu díky gravitaci. Nebudu z toho dělat vědu, zkusím to na nějaký timelapse rychle nahodit. Shimanácký převodník jsem ještě nevyměňoval, ale předpokládám, že to nebude nic složitýho. Tak jdem na to, uvidíme, jak to půjde rychle. Tak jo, pojďme začít demontáží původního vodítka S13. První finta, co jsem neznal, u Shimana, teď jsem na to přišel. Prosím, dám kliky, potřeba vymontovat oba šroubečky, které ji tady drží. Tady sám pro šroubovák. A jen dáme tadyhle podložku. Distanční takovýhle kroužek, který to tam drží. Bez kterého ta klika sundat nejde. A teď už je krásně rychle snad dole. Podložku. Poskládat, abych viděl, jak to tam bylo původně. Mezitím jsem si schodil řetěz. Teď už jen trošku zabrat. Jo. Opatrně vytáhnout. A krka je venku. OK, tak tady se jednou Shimano nesklamalo. Protože tadyhle je nějaká matice na klíč, který prostě doma nemám. Budu si muset sehnat. Nápad s tím povolit jenom ten převodník z toho našeče taky nevychází. Tady jsou zase malý impusy s tím dříkem uvnitř, na to bych klíč měl, ale ten unašeč na 30 je menší než na té 32, je to originál asi ke každému rozměru, takže takhle to taky nejde očůrat. Takže zpátky na stromy, dáme tam vodítko s baškárdem a that's all pro dnešek. Paškár tam je, tak to dobře vychází na tu 32. Malý převodník, ten budeme se počkat, musí se hnat klíč. Přípravek na to, abych mohl sundat Shimano převodníček a dát tam ten nový. OK, to je pro tuhle chvíli všechno, pak budeme zase ladit dál. Čus.